Kde pak se nám zvedne? Bude mu stačit letiště? Kátele, já nevím, jestli mu bude stačit letiště, ale jo, bude. Vyšlo nám to, pouká nám trošku vítr, tak mu letiště stačilo. A ještě s dostatečnou rezervou. Pojďme se vrátit tomuto cvičnému letounu poháněným pístovým motorem, který používala americká armáda, americké letectvo USAF a americkým námořnictvem US Navy od počátku 50. let 20. století. Navzdory tomu, že se jednalo o cvičný letoun, byl letoun úspěšně využíván i při protipartizánských akcích, a to hlavně ve válce ve Vietnamu. 24. září 1949 poprvé zletl prototyp označený XT-28, který měl nahradit cvičné letouny T-6 Texas. Zkoušky dopadly velmi úspěšně a proto bylo v letech 1950 až 1957 vyrobeno celkem 1948 kusů těchto letounů. Poté, co se letoun stal cvičným strojem pro primární výcviku amerického letectva, byl letoun přijat i u amerického námořnictva a dokonce námořní pěchoty. Ačkoliv letectvo vyřadilo letoun z primárních výcviků 20. století, byl letoun i nadále omezeně používán pro trénink posádek, speciálních operací a pro základní výcvik pilotů cizích armád. V námořnictvu a u námořní pěchoty a námořní stráže byl letoun používán dokonce až do počátku 80. let 20. století. Mnoho letounů T-28 bylo následně prodáno civilním majitelům, kde pro své rozumné provozní náklady vystupuje na mnoha leteckých dnech. V roce 1963 poručík Sir Savoy thajské národnosti deterkoval stavovským letounem T-28 do severního Vietnamu. Tybor byl okamžitě uvězněn a jeho letoun zajištěn. Během 6 měsíců byl letoun opraven a přátelé, představte si, zařazen do severovětnamského letectva jako první stíhací letoun. Letoun T-28 byl dodáván do letectví jižního Vietnamu, kde podporovali pozemní operace jihovětnamské armády. Zde zažil rozsáhlou službu, stejně tak, jak sloužili i u laoského letectva během operací v Laosu. Letoun T-28 byl prvním americkým bojovým letounem, který byl ztracen nad jižním Vietnamem během války ve Vietnamu. Kapitán US Air Force Robert Simpson a poručík Goa jihovětnamského letectva byli sestřeleni 28. srpna 1962 pozemní palbou během provádění blízké letecké podpory. Ani jeden člen posádky nebyl zraněn. Americké letectvo ztratilo ve Vietnamu 23 letounů T-28. Tyčeny poslední dvě ztráty byly zaznamenány v roce 1968, jak symbolický rok pro Českou republiku. Letoun T-28 byl rovněž používán americkou CIA, bývalém belgickém Kongu, během 60. let 20. století. Francie používala upravené letouny T-28 pro blízkou podporu pozemních jednotek v Alžírsku. A pojďme si říct ještě něco o technických údajích tohoto letounu. Posádku tvořily většinou dva. Rozpětí tohoto letounu je více než 12 metrů, délka něco málo přes 10. Prázdná hmotnost letounu je ale téměř 3000 kg. Maximálně vzletovala o 800 kg více. Pohonou jednotkou je hvězdicový motor Wright R 1820-86 Kylo. Výkon pohonné jednotky je neuvěřitelný. 1425 koní, neboli chcete 1060, nebo chcete-li 343 milí, nebo na čeština 6522 km hodině. Ahoj Romane, prosím tě, nemohu si skočit tam druhou halu na S. No a my teď máme na letu jasný výkal, už to malej, jenom mrknout, jestli tam... 131. Prostě
jestli to je. A svým svým akrobatickým uměním, pan Rutinský. Ten už je nad vašimi hlavami a vy se dívejte na tuto akrobaci. Mezi tím, co si ji budete vychutnávat, si dovolím říct něco o tomto bikru. Ale říkali, že s tím měsíci... Přestože bikry se nám ještě ve formaci dnes, je červen 1935 a na letišti v Rakouském Salzburgu probíhá letecký den. Vrcholem těch letecký...